vítám u dnešního videa, protože v dnešním videu nás bude nahánět tady ten clown, který teda nevím, co tady dělá, protože no to je ono. No, tady je můj brácha, takže tak, my dneska spolu půjdeme tady tou cestou a nesmí nás chytit. Zjistil jsem o téhle hře, no, že musíme jít do těch baráků, jsme se tady skryli, protože jak vidíte, no, tak tady on je velký a na vás může zaútočit, no, třeba nějak takhle, no. A vy se tak musíte schovat do toho baráku, protože on je moc velký a nevyjde se do těch dveří, chápete? No, jdeme na to. Jo, takže náš cíl je se vyhnout tomuhle clownovi. Ok, tam půjde pan. On je může zaútočit. Jako balónu tuškovi. My to musíme celé to město obejít i tady vpředu. Takže se těšte, co se dneska stane. Jdeme na to. Jdeme rychle. Já to potřebujeme všechno stihnout, aby jsme to všechno dali, takže tak. A jinak, ještě se dozvěděl, že tady si můžete dávat skiny na vaši lucernu. A já jsem si dal třeba tady dýni. Takže tak, jdeme dál. Jdeme na tu stranu a já se docela bojím, že tady. Ulice, že on na nás dobrý. A rychle, to musíme prosprintovat. On dělá eukonu, no tak za chvilku to bude. Dobrý, teďka to můžeme obejít tam, ale jdeme. Rychle trošinku, kámo. Rychle na chytit, tak to bude určitě nebezpečný, protože nechcete vidět, co se stane, když vás chytne. Já jsem z toho jednou zkoušel, protože jsem to chtěl vědět a je to hodně strašidelný. OK, poslední tady ta cesta. No tady je další barák. Hlavně v těch baráků se skrývá něco třeba jinýho, takže tak, protože nevím, Jej, to nechci. Běž, nechoď ven. Běž. Ale jsem říkal, že tady to bude nebezpečný. Super, můžeme asi pomalinku jít. Jaj, pomoc! Já jsem se leknul tak hodně, kam jsem se tak hodně leknul, jak jsem nevěděl, co to je. A jinak je tady když se mnou brácha, takže Dominiku, nebo můj bráško, tak se chceš, tak se můžeš představit. Jauky, papa, jauky. No nic, takže to je můj brácha, takže tak. V příští videu asi se mnou taky nikdy bude točit, takže tak a my už jdeme. Takže tak, aby jsme to vůbec nestihli, protože já točím videa a dělám to i ne. Tak já nevím. Tak on jde po tobě, jo, jde. Skoro. Napište něco do komentářů, co budete dělat o Halloweeně, protože my zítra budeme dlabat dýně. A budeme si je vystavovat i s Mareškem, ale nesmejte. Jo. Takže tak jdeme. Ne, nejdeme, protože jde po mně. Nejde. Ne. Dobrý. Kámo, to je hezké. Ano, nic. Ne, tak půjdeme sem. Rychle. Tam. No, půjde po tobě. Šel pryč. Super. Ne. Rychle. Jo, já jsem tady teda. Jo, konečně jsme to zavládli, no. Jakože jsme obešli celou mapu. A on nás nechytnul, ale tady, jak jsme byli blízko, tak to bylo blízko, jak jsme byli, bylo hodně těžký. Takže dneska je už konec, takže tak. A ještě vám ukážu, jak to vypadá, když vás skytne. No jo, brácho, pojď pro mě.